Vítejte u sledování magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat, co nás dnes čeká. Speciální karta se zdravotními informacemi pomůže hlavně seniorům. Jeho český kraj podpoří děti, které si nemohou dovolit lyžařské zájezdy. Nový webový portál pomůže žákům základních škol s výběrem budoucího povolání. Jihočeský kraj a integrovaný záchranný systém připravili hlavně pro seniory speciální kartu, do které si každý napíše svůj zdravotní stav, léky, které užívá a telefonní čísla na příbuzné. Hasiči, policisté a lékaři díky informacím lidem pomohou mnohem rychleji. Často přijíždí například záchranka k lidem, kteří jsou v šoku a nemůžou mluvit. Následuje hledání dokladů, mobilu nebo pomáhají sousedé. Od nového roku by se to mělo změnit. Záštitu nad takzvanou ICE kartou převzala hejtmanka Jihočeského kraje Ivana Stráská. Přinesla jsem to já na úřad a byla jsem ráda, že se úřadu ten nápad zdál také zajímavý. A je to v podstatě karta seniora, kterou by měl mít doma na přístupném místě a ve chvíli, kdy má jakýkoliv problém, tak tady bude mít důležitá telefonní čísla, ale zároveň ta karta bude obsahovat důležité informace o jeho životě, eventuálně o zdravotním stavu. Má za cíl usnadnit nějaké řešení tísně nebo ohrožení života zdraví seniorů přímo v jejich přirozeném prostředí, přímo v jejich bytě. Obálka je umístěna buď na chladničce a nebo na dveřích bytu. Lékaři tak snadno zjistí, jaké léky dotyčný užívá. S informací mnohem rychleji vyhodnotí, co pacientovi chybí. My samozřejmě tuto pomoc kvitujeme a myslím si, že ji budou kvitovat s povděkem i ti, kteří obálku obdrží, protože ne vždycky si člověk vzpomene na to, s čím se léčí, jaké léky bere, jak se jmenují, jak často je bere. Informace vítají i hasiči a policisté. Budeme vědět, že když budeme vnikat do prostor, kde bydlí nějaký senior a najdeme tu obálku, tak samozřejmě ty informace, které dostaneme, pro nás bude něco podobného jako zásahové instrukce a budeme se samozřejmě řídit tím, co je tam napsáno ve spolupráci s ostatními složkami integrovaného záchranného systému. Je to určitě posun, protože hodněkrát jsme na místě jakéhokoliv volání první, takže nemusíme pak schánět okamžitě třeba jenom občanský průkaz a podobně. Budeme vědět, že třeba na té lednici je tato obálka a hodně nám to pomůže. Právě policie České republiky bude příští rok hradit náklady spojené s pořízením těchto karet, které si lidé vyzvednou u svých lékařů nebo na obecních úřadech. Obálka už funguje v Jihomoravském kraji, následovat ho bude Středočeský a Plzeňský a právě Jihočeský kraj. Jihočeský kraj se rozhodl finančně pomoci rodičům, kteří si nemohou dovolit poslat své děti na školní lyžařské zájezdy. Ty se totiž v dnešní době šplhají do téměř astronomických výšin a ne každý na ně má peníze. Podle hejtmanky počet dětí, které si nemohou dovolit se školou na lyžařský kurz vyrazit, intenzivně stoupá. I proto se kraj rozhodl pomoci. Ono to je velmi nákladná záležitost pro rodinu. To není jenom to, co zaplatí za bydlení a ubytování, ale dneska permanentka a vybavení, i když se opůjčí, tak jsou to tisíci koruny. Rozhodnutí nejet na lyžařský kurz se školou pak může mít na děti i sociální dopad. Právě na těchto výletech se totiž mezi spolužáky tvoří větší kamarádská pouť. A děti, které se vlastně hned na začátku té školní docházky, před té první ročník, jakoby nedostanou do toho kolektivu, tak ty se potom často cítí vyřazeny dlouhou dobu. Kraj tak vyčlenil částku 5000 korun pro rodiče dětí nebo pro zletilé žáky, aby jim pomohl a přispěl na lyžařský kurz. Půjde to přes ředitele škol. Ředitele škol o tomto grantovém programu vědí a ti nám vlastně potom dají žádost na tu určitou částku podle toho, kolik žadatelů budou mít. Příspěvek samozřejmě nemůže dostat každý. Kraj ho poskytuje za dodržení určitých pravidel. Zatím se týká pouze žáků středních škol a osmiletých gymnázií zřizovaných krajem. Na celou akci vyčlenili radní 10 milionů korun. Předpokládáme, že by to mohlo stačit a zvažovali jsme, pokud ten program bude mít úspěch a budou zájemci, že bychom ho rozšířili potom i na základní školy a na další školy, kromě těch krajských. Ředitelé škol mohou podávat žádosti o příspěvek pro jednotlivé školy na krajský úřad od 2. do 18. ledna roku 2019. Žáci jihočeských základních škol mohou využívat novou aplikaci. Ta jim pomůže s výběrem střední školy s ohledem na jejich schopnosti a vlastní zájmy. Zároveň dává prostor i jihočeským firmám a podnikům najít své budoucí zaměstnance. Webový portál Impuls pro kariéru CZ má za úkol co nejvíce eliminovat špatný výběr střední školy nebo studijního oboru. Web je primárně určen k
zlepšení procesu rozhodování volby střední školy. Má tedy pomoc nejen samotným žákům, ale také samozřejmě pedagogům, kteří samozřejmě s žáky pracují. Dále je to samozřejmě i podpora rodičům, kteří jsou samozřejmě velice zapojováni do toho rozhodovacího procesu. Žáci základních škol zde naleznou souhrnné informace k jejich volbě povolání přes přehled středních škol a seznam poradenských míst, kam se mohou v rámci kariérového poradenství obrátit. Na druhé straně ten web je naplňován také informacemi, které do něj dodávají samotné firmy. To znamená, aby i ten deváťák, který se rozhoduje, kterou střední školu si vybere, měl informace o samotném trhu práce. Ten nástroj by měl být komplexní. Doufám, že se ujme a že ho budou využívat výchovní poradci, kteří vlastně na těch školách plní tu úlohu kariérových poradců. To znamená, musí se věnovat i této problematice. Mělo by jim to pomoci a mělo by to vlastně přinést sladění těch potřeb trhu práce a těch škol. Téměř třetina absolventů je nespokojena s vystudovaným oborem a ztrácí o něj postupem času zájem. Důležité je zároveň zdůraznit, že ten nástroj je nejen těm cílovým skupinám dispozici zdarma, ale zvláštně i to, že jsme jeden z prvních krajů v republice, který se rozhodl tento inovativní nástroj vůbec zapojit do vzdělávání a do kariérového poradenství. V Jihočeském kraji si v letošním školním roce bude vybírat další studium přibližně 5000 žáků 9. tříd základních škol. Hostem magazínu U nás v kraji je tentokrát Zuzana Hájková, náměstkyně ředitele Jihočeské vědecké knihovny. Dobrý den. Dobrý den. Jsme v Českých Budějovicích na Lidické ulici. Pojďte nám povědět, jaký program v prosinci chystáte pro ty nejmenší čtenáře. Pojďme začít těmi nejmenšími. Akce pro děti připravujeme během celého roku a samozřejmě nezapomněli jsme na ně ani v tomto předvánočním čase. Určitě bych pozvala na představení studia Del Arte Vánoce za času našich prababiček, anebo jak se dříve strašívalo, kde se dovíme něco o vánočních zvicích, o vánočních koledách. Myslím si, že děti se mají na co těšit. Z dalších akcí bych zdůraznila akce, které se konají na pobočkách Jihočeské vědecké knihovny. Je to například vánoční tvoření na pobočce Vltava či vánoční zpívání na pobočce Suché Vrbné. Takže ač divadlo, tak prostě je to v knihovně, bude to mít tu atmosféru tady u vás jako vždycky. Dětičky se možná trošku budou i bát, ale to tvoření to zase pak vynahradí. Určitě, určitě. Tyto akce jsou připraveny pro všechny, nejsou to jenom čtenáři a čtenářky naší knihovny. Čekají vás třeba i čerti, Mikuláš? Ani na Mikuláše jsme nezapomněli. Opravdový Mikuláš přijde na pobočku Čtyři dvory, ale dětské oddělení na Sadech připravilo pro děti kvíz Chyť si Mikuláše, kde musí prokázat nějaké čtenářské znalosti, než dostanou odměnu. Dospělí mají také svůj program celoročně, jak už jste taky zmiňovala. Pojďme se podívat na tu předvánoční dobu teď. Co máte jako ty vánoční dárky pro ně připravené? Dospělé bych ráda pozvala na dva koncerty. První z nich je koncert Tria Avalon, druhý je dudácká muzika, která se koná koncem prosince. Z dalších akcí je to například představení knihy Český Krumlov, město Podvěží. A v neposlední řadě bych pozvala na setkání se spisovatelkou Irenou Douskovou. Irena Důvková je známá jako autorka knihy Hrdý budžes. Přijede sem do Budějovic s nějakým konkrétním titulem? A nemyslím si, že se bude jednat o konkrétní titul, protože to je autorka více než desítky básnických i prozaických děl. Většinou to bývá tak, že čte ze svých knih a povídá o své tvorbě celkově. Je to totiž v rámci projektu Spisovatelé do knihoven, kdy 10 spisovatelů přijíždí do 10 knihoven, kde se seznamují se svojí tvorbou. A pojďme nějak připomenout lidem, kde najdou ty jednotlivé akce, od kolika hodin, kdy se to kde koná. Akce, jejich termíny i časy najdou na stránkách, webových stránkách Jihočeské vědecké knihovny, popřípadě na našem Facebooku a je určitě součástí i dalších materiálů o akcích kraje, města i Českých Budějovic. Zuzana Hájková, náměstkyně ředitele Jihočeské vědecké knihovny v Českých Budějovicích. Já vám děkuji za návštěvu a někdy příště zase na viděnou. My děkujeme a zveme všechny na naše akce.